Dobrý den, vítejte u prvního červnového vysílání kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. Ústní maturity na gymnáziu Karla Václava Raise v Hlinsku letos probíhaly od 22. do 25. května. Předcházely jim písemné 11. dubna, kdy studenti psali slohovou práci z českého jazyka. Od 2. do 5. května studenty čekali didaktický test českého jazyka a literatury, didaktický test a slohová práce z anglického či německého jazyka nebo didaktický test z matematiky. Ten si letos vybralo 16 maturantů a 8 z nich si zvolilo i nepovinnou zkoušku Matematiku+. Pro 8. A 8letého studia byly zahájeny ústní maturity v pondělí 22. května v 7.45 a ukončeny ve čtvrtek 25. května ve 12.30. Čtvrtáce 4letého studia se sešla na zahájení ústních maturit taktéž v pondělí v 7.45 a zkoušky byly zakončeny ve středu 24. května v 16 hodin. V letošním školním roce 2016-17 maturovalo celkem 46 studentů, z toho 24 ve třídě 8. A a 22 ve 4. C. S vyznamenáním prospělo 18 studentů. I ostatní zakončili školu velice pěkně. Průměry profilových předmětů studentů ve třídách se pohybují nejčastěji od 1 do 2. Pouze výjimečně byl průměr profilových předmětů horší než 2. Tyto předměty si studenti vybírali podle zájmu. Většinou z nich dělají i přijímací zkoušky a výsledky se snažili mít co nejlepší. Nejvíce studentů maturovalo po češtině a angličtině ze základů společenských věd, ty si letos vybralo 20 studentů a biologii si zvolilo 16 maturantů. Pro chemii se jich rozhodlo 12, pro dějepis 13 a zeměpis 7 studentů. Dalších 8 si zvolilo fyziku. Slavnostní předávání maturitních vysvědčení proběhlo v úterý 30. května na Hlinecké radnici. Od 10 hodin je dostávali absolventi ze třídy 8. A, třídní profesorky Diany Mikštajnové, a od 11 hodin absolventi ze třídy 4. C, třídní profesorky Lenky Krupičkové. Děti z prvního stupně základní školy Ležáků oslavili svůj svátek nejen karnevalem, ale také soutěžemi a bublifukovou show. Na 1. července těšili a také pečlivě připravovali. Do školy přicházeli většinou v maskách, jen některé se raději převlékly v šatně. V 9 hodin se sešli v tělocvičně, kde si pro ně parlamentáci spolu s paní učitelkou Pažitnou připravili zábavný program s písničkami, diskotékou a spoustou soutěží. Nejdříve nastoupily jednotlivé třídy, které vždy obešly kolečko kolem tělocvičny, aby se diváci mohli udivovat nad bohatou fantazií, s jakou byly masky tvořeny. Paní učitelka Pažitná děti i paní učitelky seznámila s jednotlivými stanovišti, na kterých se soutěžilo. Potom si to rozdali třídy mezi sebou v trefování na cíl a následovalo seřazení do opravdu dlouhého hada, který se po promedátě v tělocvičně vydal přímo před hlavní vchod školy, kde si děti připravili bublifuky a tisíce bublinek se rozlétlo do okolí. Odráželo se v nich sluníčko i dětské úsměvy a snad právě oni udělali velikou radost všem organizátorům. Po bublifukové show se děti vydali zpět do tělocvičny, kde propukla pravá diskotéka a výběr nejkrásnějších masek. Nechybělo bohaté občerstvení, protože malým tanečníkům během celé oslavy pořádně vyhládlo. V pondělí 5. června se konala vernisáž výstavy výtvarných prací žáků a studentů Hlineckého gymnázia. Ti se pod vedením paní profesorky Jany Pospíšilové věnují výtvarné výchově už od primy až po sextu, u 8letého studia nebo 2 roky studia 4letého a výstava nabízí návštěvníkům průřez celoročních prací studentů všech těchto ročníků. O 14:30 se konalo slavnostní zahájení, kde měla úvodní slovo právě paní profesorka Jana Pospíšilová. O hudební vystoupení se postarali studenti pod vedením paní profesorky Jany Malinové. Hlavními tématy letošní výstavy jsou cestování a životní prostředí. Cestování pojali studenti mnoha způsoby, a tak na výstavě spatříme jak světové destinace a dopravní prostředky, tak i výlety do lidské hlavy, kde naplno pracují fantazie a představy. Další díla zobrazují cesty životem nebo migraci zvířat. Na výstavě nechybí ani díla související se školou, vzděláváním a učitelem národů Janem Amosem Komenským. Objevily se tu i obrazy týkající se Karla IV. A jeho 700. výročí narození, středověké mince i motivy z tehdejší doby. Dalším nosným tématem bylo životní prostředí. Zvířata zobrazovaná různými výtvarnými technikami, jako jsou například papírová nebo textilní koláž či prostorové zobrazení. Na výstavě můžeme vidět také OP Art, umění, které šálí smysly, surrealismus, kubismus, expresionismus, reliéfy, plastiky, abstrakce a další. Studenti mají možnost vyzkoušet si je o výtvarné výchově, proto je výstava skutečně pestrá a zajímavá.
Můžete se o tom přesvědčit až do pátku 9. června. Otevřena je od 9 do 12 a od 14 do 17 hodin v budově školy. Ve čtvrtek 1. června se konala v mateřské škole budovatelů oslava Mezinárodního dne dětí. Ve všech 6 třídách od samého rána probíhal karneval v maskách, které pro děti přichystali jejich rodiče. Děti s radostí sledovali a poznávali, koho představují jejich kamarádi, tančili a hráli mašinku. Karnevalu se účastnili i paní učitelky a tak bylo vidět nejrůznější princezny a víly, včelky nebo berušky. Nechyběly tu ani veselí šaškové, miní, Batmani a Spidermani. Všechny masky se povedly a děti si karneval náramně užívali. Během dopoledne probíhaly i soutěže v nejrůznějších disciplínách. Jako odměnu děti dostávali sladkosti a na závěr také medaile. V 10 hodin se všichni shromáždili venku, kde na ně čekalo překvapení. Ozvala se houkačka, která oznamovala příjezd záchranářů. Děti se zájmem sledovali přístroje a vybavení vozu záchranné služby, ty nejodvážnější si vyzkoušeli i lůžko. Následovala procházka po okolí mateřské školy v maskách a některé třídy navštívili i cukrárnu. A pak už hurá na zahradu. Ředitelka školy by chtěla poděkovat všem učitelkám za přípravu, rodičům za krásné masky a panu Balkovi a paní Kubizňákové ze záchranné služby za pěkný zážitek. Multifunkční centrum chystá i na další sezónu pestrou a bohatou nabídku představení. K ní neodmyslitelně patří i divadelní abonmá. Na novinky i na plánovaná představení jsme se zeptali pana Vladimíra Sajfra. Už máte připravená divadelní představení na podzim? Samozřejmě máme. Divadelní představení na podzim se již připravují od února a března, protože to je dlouhodobý proces, takže již jsme nachystány, takže můžu všem návštěvníkům a zájemcům oznámit, že 13. června se začnou prodávat už vstupenky na podzim roku 2017. Jak to bude s abonentkami? Abonentky bude mít trošku jiný systém než v loni, takový rozšířený, takže v rámci předplatného abonma budou 4 představení a protože si těchto zájemců nebo návštěvníků divadla velmi vážíme, tak jim nabídneme ještě další představení 2, které si mohou přednostně moc vybrat a mít stejná sedadla, jako budou mít na ty základní 4 představení. Na jaká představení se můžeme těšit? V rámci předplatného začneme v září představením Doma u Hitlerů přijede H divadlo, kde vlastně úžasnou hlavní roli představil Petr Jeništa, takže se máme na co těšit a uvidíme Hitlera trošku v jiné roli, že i on musel poslouchat. Potom v říjnu tady budeme mít východočeské divadlo Pardubice. Toto divadlo sem jezdí tradičně a tentokrát přijede s velmi zajímavou hrou Normální debil a půjde o hru z roku 1976 až 80, kdy lidé uvidí, jak se dřív žilo. My jsme to prožili, takže opravdu tak bylo. Pro mladé lidi to bylo jako velmi zajímavé, překvapující a velmi zábavné. Potom v listopadu tady bude mít velmi zajímavé divadlo. Bude tady divadlo s názvem Poslední aristokratka. Přijede divadlo na Jezerce, kde vlastně principálem je Jan Hrušinský. Byl velký problém toto divadlo sehnat, protože je velký zájem a jsem rád, že se nám to podařilo a myslím si, že to bude jedno z nejlepších divadel na podzim roku 2017. A v prosinci zakončíme takovým muzikálem. Divadlo se jmenuje Umění milovat. Hlavní roli stvárnila Světlana Nálepková a bude to o Edith Piaf a jejím životě, takže myslím si, že na závěr to bude velmi pěkné. A pak máme připraveny 2 bonusy. Jeden bonus bude, myslím si, že to bude v měsíci říjnu, Krysař, přijede Švandovo divadlo. Hlavní roli bude hrát Vilma Cibulková, zase je to trošku z jiného ranku, ale určitě to bude velmi zajímavé. A na listopad jsme ještě připravili oddechovku, přijede divadlo s Příbrami. Toto divadlo sem jezdí taky pravidelně a jejich hry jsou velmi dobré. Přijedu tam tentokrát s hrou Velký Kazby a hlavní roli hraje Jaromír Nosek a bude to na 20. a 30. leta minulého století New York, taky velmi zajímavý kousek. Jak je náročné tato představení schánět a jak asi třeba jedno představení vyjde cenově, jako všechny složky? Záleží samozřejmě, jaké představení chcete, kolikrát si nemůžete vybrat termín, dostanete jeden termín, buď to berete
nebo ne. S některými divadly ta spolupráce je lepší a máte lepší výběr, ale trošku pak je problém, že do našeho divadla nemůžeme vzít všechny divadla, protože se sem nevejdou, takže z těch repertoáru můžeme vzít maximálně jednu čtvrtinu, tak to je jeden problém. A co se týká potom té ceny, pokud je to profesionální divadlo, tak to divadlo vyjde na 100 000 korun. Samozřejmě bez dalších poplatků, co se týká energie, zaměstnanců a tak dále. A vlastně hlavní složky je, že se platí hercům za představení, doprava, DPH a pak velmi vysoké jsou autorské poplatky. Ještě jednou zopakujeme, od kdy si mohou lidé zajistit abonentky? Že abonentky z Štamgasti 13. června od 16 do 18 hodin a ostatní zájemci další následující den, to znamená 14. června od 14 hodin. Od 30. května do 1. června se konala v Hlinsku konference Leaderfest 2017, mezinárodní setkání zástupců místních akčních skupin a dalších příznivců venkova sloužilo k výměně zkušeností, přátelským setkáním aktérů venkova, navázání spolupráce a představení příkladů dobré praxe ve venkovském prostoru. Snahou národní sítě místních akčních skupin bylo vyjednat co nejširší podporu českého venkova a podpořit tak rozvoj venkovských regionů. Na návštěvníky 6. ročníku čekaly semináře, jarmark, exkurze a další akce. Motto Leaderfestu roku 2017 znělo Venkov tradičně i nově. V multifunkčním centru proběhlo oficiální zahájení, řešily se aktivity místních akčních skupin v programu rozvoje venkova a předávaly zkušenosti s prvními výzvami MAS z PRV 2014 až 2020. Dále přišly na řadu projekty spolupráce MAS v PRV 2014 až 2020. Odpoledne navštěvovali účastníci Leaderfestu některé z atraktivit v Hlinsku a okolí, jako jsou skanze na Veselém kopci, Hlinecký Betlém nebo Čertovinské peklo. Prohlédli si expozice muzea a galerie a rádi zavítali do pivovaru Richtář. V areálu Betléma si užili jarmark regionálních výrobců z České republiky i doprovodný program na pódiu. Společenský večer spojený s krájením dortu a hudebním vystoupením stál také za to. Ve čtvrtek se hlavní program týkal místních akčních skupin jako partnera pro celý region. Přednášející se dělili o zkušenosti s prvními výzvami MAS z integrovaného regionálního operačního programu a o zkušenosti s prvními výzvami MAS operačního programu Nezaměstnanost. Po obědě se hovořilo o přípravě výzev z operačního programu životního prostředí s vazbou na tematickou pracovní skupinu a dále se řešily ovocné stromy a krátké řetězce. Na organizaci celé akce se podílely organizace z Pardubického kraje, pověřeným organizátorem byla místní akční skupina Hlinecko. Akce byla financována z celostátní sítě pro venkov. S taneční sezónou se TS Ridendo loučí každoročně profilovým pořadem, kterým i letos jako již tradičně provázali Tereza Šustrová a Richard Boguaj. V pátek 2. června se v Hlineckém multifunkčním centru konal jeho 17. ročník a celý pořad byl koncipován jako přehlídka všech tanečníků studia a zároveň představení celoroční práce celého kolektivu široké veřejnosti. Dopolední bloky proběhly od 8:30 a od 10 hodin a večerní program, doplněný o vystoupení hostů z Chotěboře i Raut ve foaje, začal v 17:30. Celovečerní představení bylo plné choreografií jak z vlastní tvorby, tak i z řad hostů. Na pódiu mohli návštěvníci vidět více než 75 tanečníků ve věku od 4 let a s nimi i pestrou škálu zajímavých a originálních vystoupení. Menší děti se předvedly například v představení Šmoula styl, dále diváky čekaly ukázky z latinskoamerických tanců a mnoho dalších. Na závěr se předvedly novopečení vícemistři České republiky v plesových choreografiích. Mezinárodní den dětí se v Hlinsku slaví ve školách, školkách, v domě dětí a mládeže a samozřejmě také v Loutkovém divadle. Na neděli 4. června připravilo Loutkové divadlo Hlinsko z brusu novou pohádku. Je o víle lesněnci, kterou zaklel a uvěznil zlý vodník. Pomocí mohl jediný člověk na světě, statečný Matěj. Snadně dobří lidé nechají u sebe přespat. A koho pak to tamhle vidí? Pro koho tíko krání? Vždyť je to bludička. Babičko, nebojte se. Já jsem víla. Víly přece tančí při měsíčku a nebalamutí lidi světílkem. Já už vlastně víla nejsem, ale bludička taky ne.
Jsem v moci zlého vodníka, který bydlí tady v rybníce. Touží po bohatství a pomoci a chce, abych mu v tom pomáhala. Sebral mi závoj, bez kterého už vlastně nejsem víla a nesmím se bez něj vrátit mezi své sestry. Místo něj mi dal tuhle lucernu a já s ní musím bloudit po lese. Chce, abych vodila lidi až sem, aby je mohl topit a okrádat. Až bude velký pán, tak mi prý závoj vrátí. Ale tomu já nevěřím. A kde jste se tady, babičko, vzala vy? Jinu, šla jsem na koření. O půlnoci trhané má dvojnásobnou moc, víš? Pojďte raději rychle odtud. Vyvedu vás z lesa a ukážu vám cestu domů. Jsi hodná, děvenko, co jim ti za tvoji dobrotu dá? Nechceš trocha jítro celé? Je dobrý na čaj. Zdravíka dneska mi má vdová Libousková vrátit, co si půjčila. Přišla, že se prý letos neurodilo, abych půjčil. No, půjčil jsem, co bych nepůjčil. Ale za každý zlaťáček mi musí vrátit dva. A jestli nepřijde, já jí ukážu. Nechá mi zavřít do šatlavy. Já jí dám nevrátit, co si půjčí. Basama s pousama. Co pak tady? Milost, pane, pouštíte hromy a blesky. Co pak se vám zase nelíbí? Ty se mi nelíbíš, ty kvítko hubatý. S tebou se to taky chyt. Jen co je pravda. No ale milost, pane, já tady přece vůbec nemusím být. Klidně mě puste a já půjdu, kam mě nohy ponesou. Všude se mi povede líp, než tady u vás. Tak ty budeš ještě odmlouvat. To mám za svoji dobrotu. To by se ti líbilo vzít do zaječích. Musíš mi přeci odpracovat dluh, který tvoje máma už nestačila zaplatit. O mámě mě nemluvte. Ta drela na vašem poli za umou almužnu, kterou jste jí dával. Co pak tě neživím a neplatím? No, tyhle šaty jste mi sice koupil. To je pravda. Ale nic víc. A trochu toho jídla, vždyť vám tady dělám služku, pacholka, děvečku, kočího, kuchařku. A to by tak hrálo, abyste mi ještě najíst nedával. Okamžitě toho nech ty drzome. Je, dobrý den, teta, to jsou k nám hosti. Dobrý den, Matěj. Pojďte dál, pojďte dál. Potřebovala bych s tebou mluvit, ale jenom s tebou. My tady nemáme žádné tajnosti. Buď hezky vyklopíte, už vám jde. Nebo můžete jít, odkud jste přišla. Já bych přece jenom raději tady s Matějem. Snad jsem to řekl jasně, ne? Tady si sedněte a vyklopte, co máte na srdci. Pojďte dál, teta. A sedněte si. No, jak to, že mi nespadla do rybníka? Ukázala jsem jí cestu domů. Jak ses mohla opovážit? Nebudu tě poslouchat, vodníku. Nebudu ti pomáhat topit lidi. Tak ty nechceš, nebudeš. Tak víš co? Jestli mi do tří dnů nepřivedeš člověka s kapsami plnými zlaťáků, udělám z tebe žávu a... Tak tu žávu ze mě udělej hned. Počkej, počkej, ještě jsem nedomluvil. Z tebe žávu udělám a pak si počkám na některou z tvých sester. Třeba jitřenku nebo trávičku. Seberu jí závoj a bude mi sloužit místo tebe. Tak. Ale to přece nemůžeš udělat. Nemůžu, já přece můžu všecko. A rozmysli si to dobře. Buď přivedeš člověka k rybníku, nebo udělám, co jsem řekl. Ale to snad ne. Ach, já nešťastná. Co já budu dělat? Tentokrát jsme na jevišti mohli vidět i loutky, které si ještě nezahrály, nebo ty, které si už děti nepamatují, protože se v žádné z pohádek dlouho neobjevily. A protože ještě mnoho dětí pohádku nevidělo, neprozradíme, jak dopadne. Chcete se děti dozvědět, zda se Matějovi podaří Lesněnku osvobodit? Pokud ano, přijďte se podívat do loutkového divadla v září, kdy ji loutkářský soubor zopakuje.
sobotu 3. června v 17 hodin proběhlo v centru Jana 23. setkání k 11. výročí jeho otevření. Motem centra je citát Jana 23. jeho patrona: budou-li se lidé spolu setkávat a jednat spolu, objeví lépe i pouta, která je spojují. Náplní setkání bylo společné poděkování za 11 let života Centra volného času na sídlišti v Hlinsku, ve kterém parta dobrých lidí přinesla lidem i dětem mnoho radosti, posily i povzbuzení. Mši svatou na poděkování sloužil Martin Langi, zakladatel Centra Jana 23., v současné době děkan farnosti Broumov. Pozvání přijali i další dva spoluzakladatelé, Pavel Šotola a Karel Trávníček s rodinami. Cílem centra byl upřímný úmysl najít na druhém člověku to dobré a také vlastnosti či zájmy, které lidi spojují. Právě to může přinášet užitek nejen lidem z centra, ale i jeho okolí. Po děkovné bohoslužbě přišel ještě čas na společné popovídání u připravené dobroty, čaje či kávy. Mateřské centrum Hliničánek umožňuje aktivně trávit volný čas maminkám společně s dětmi a v Hlinsku je to jediná organizace se zaměřením služeb a aktivit pro rodiny s nejmenšími dětmi. Kromě toho dokáže připravit těhotné ženy na mateřství a rodičovství a předat poznatky o výchově. Děti si tu nacházejí nové kamarády a pozvolna se zapojují do kolektivu, aby si pak lépe zvykli na nástup do mateřské školy. V Hliničánku se konají pravidelné akce jako dětská herna, cvičení, angličtina i jiné. Další jako přednášky, návštěvy solné jeskyně nebo výlety naleznete na webových stránkách centra. S kamerou jsme navštívili oslavu Mezinárodního dne dětí, která probíhala 1. června dopoledne na zahradě Hliničánku a děti i maminky si užívali krásného letního dne. Na to, kdo může Hliničánek navštěvovat a co v něm najde, jsme se zeptali Lucie Šiklové. Chtěli bychom pozvat všechny maminky z Hlinska i okolí k nám do Hliničánku. Vítáme maminky těhotný, kojící, nosící, ale i všechny, který už nebaví jenom sedět doma. Jezdíme na výlety, scházíme se dvakrát do týdne dopoledne, máme přednášky, máme různé kurzy, takže přijďte mezi nás a bude výborná zábava. V sobotu 3. června se odehrával v areálu skanzenu ve Veselém kopci další z jeho letošních programů. Pro návštěvníky zblízka i zdaleka tu ožila téměř zapomenutá stavební řemesla. Už samotný název programu Devatero řemesel aneb od stromu až k domu vypovídal o tom, co se v roubenkách i mezi nimi bude odehrávat. Pracovníci souboru lidových staveb Vysočina spolu s šikovnými řemeslníky a ochotnými pomocníky z řad studentů připravili ukázky stavebních dovedností, které naši předkové potřebovali k vybudování svého obydlí. Návštěvníci mohli objevovat práci tesařů, pilařů, šindelářů, doškařů, cihlářů, zedníků, kameníků, truhlářů, kovářů nebo kamnářů. Řemeslníci předváděli lidem tesání trámu, výrobu roubení nebo vrtání potrubí do studny. Návštěvníci možná poprvé viděli dlabání dřevěných žlabů, pokládání slaměných došků a výrobu střešních šindelů. Zajímavé bylo sledovat výrobu nepálených cihel, takzvaných vepřovic, které se pokládaly ještě měkké na prkno, kde je mělo vysušit slunce. Základním materiálem pro stavbu zdí bývaly dříve na venkově právě vepřovice, cihly z nepálené hlíny, které se vyráběly ze směsi jílu, slámy a prasečích štětin, které sloužily jako pojivo. To je pro tento týden ze zpravodajství vše, na viděnou u dalšího vysílání.